podíváme se na takzvaný taktický schyb, tactical pull-up, nadhmat a bez palce. Platí, na čem jsme pracovali, snaží se zatáhnout ramena, zkrátit břišní svaly a používat břicho a zadek jako jeden sval. Takže hýždě musí být zpevněné. Přitažená stehna, komplet zpevnění. A povolit. Oproti schybu pod matem my přidáme několik dalších důležitých detailů. V první radě to, co budu chtít, je, aby si chtěl zlomit osu. Představ si, že to je klacek a chceš ho zlomit, tak abychom lépe aktivovali a zpevnili křídla. Zpevnit křídla, zatáhnout desky. Břicho je pevný a zadek je pevný. Podržet a povolit. On bude chtít nejenom zlomit tu osu, ale bude jí chtít stáhnout dolů. No, tak jako kdyby stahoval třeba kladku, co vydáte často posilovnám. Takže zaujmout dutou pozici ve visu, zlomit osu a stáhnout osu. To je ono, ještě víc. Ano, to je ono, podržet a vydechnout, odpočinout. Fajn. Jakmile zvládnete více než 10 striktních schybů nad matem, je čas začít schybovat se zátěží. Je více variant. My využijeme pás plus kettlebell, možno zavěsit kotouč, činku, to je celkem jedno. Všechno ostatní zůstává stejné. No a povolit, dobrý. Ukážeme vám specnaz variantu z kettlebell. Když to nepůjde, pustím a pokračuju ve schybování.